Čiže, Peťo? Normálne, bez spojky a k sobě. A je to stejný jako my s tím plynem. Akorát, že... No, no právě, já jsem taky nevyšel na pedály. Já jsem pak řadil bez spojky. Si to zkus klidně bez toho ALS, nebo to, k sobě, jo? Ty to máš jedničku. No a jak odřadím? Co, jak... Ne, to nemačkej, normálně jenom... No, no ale nemusíš, že neutral to je normálně. A takhle furt cvakáš. Tam to nemačkej, s tím dáváš zpátečku. Ale to nejde jinak. Kde? Jde? Nejde, ale jo. A jsem, já jo vydal normálně. To je voda, že jsme zvukli na jiný, víš? Pojď stranou. Zamont mu. Ok, už se točí. Už se točí přes brzdu. Už začíná blbnout. Jaký průsevý další budou dělat utahovat nějak pistole, kdo teď už je hned prohlaží, že střílí musí u něj být ten... Nebylo dostat, že to Já si zapíná. A je říkal, že to dělá... Ještě turbo se nepřidali. To je ubraný. Máš ubraný? Tak mu ho přidej. Tak na půlku asi. To je v pohodě. Na dvojici jsem zavřel oči. Tak on něco tady říkal, protože že musíš zkusit kolik ta čtvrtka vyjede. Že to máš zkusit tí oranice, jak to dal za tebe. Tam se dostal asi na led někde. On se točil nějak jak káča. Ta ručka je krátká, víš? Ta ručka, víš? Jo, to je jeho krajit vůbec.
teď hledal, ty vole. No vůbec mi nemohli.